Já jsem byl hodně živý dítě a na jednu stranu to bylo super, protože jsem na rozdíl od některých dětí dneska v téhle době, tak jsem pořád vyhledával sport, pořád jsem vyhledával nějaký pohyb. A myslím si, že jsem díky tomu i získal nějakou pohybovou inteligenci, která mi pak pomohla v té kariéře. Ale na druhou stranu vlastně ten pohyb a ten sport byla taková jedna z věcí, kterou učitelky doporučily mojí mámě, aby mě unavila, aby mě dala do Sokola a na co nejvíc sportu, protože jsem strašně zlobil ve škole. A tím, že jsme bydleli v Dejvicích, kousíček od Letný, tak můj děda byl Sparťan, táta byl Sparťan a já jsem taky fandil Spartě, tak jsem strašně snil o tom, že jednou budu hrát fotbal právě za Spartu. A že budu dobrý jako Honza Berger, který tenkrát v polovině těch 80. let byl kapitán Sparty a v reprezentaci a fotbalista roku. A začal jsem v 9 letech za tu Spartu hrát. A snil jsem o tom, že nejenom budu úspěšný fotbalista, ale že s tím bude taková ta popularita, ta sláva. My jsme jako neměli moc peněz doma a já jsem nemohl vůbec cestovat, protože jsme nikde nebyli, nikde za hranicema. A já jsem s tím sportem měl spojenou i to cestování. Takže jsem si říkal, tak to by bylo super, kdybych prostě byl úspěšný fotbalista. Měl ty fanoušky, měl peníze a ještě mohl cestovat jako s tím sportem. No, takže jsem 2 roky vlastně za tu Spartu hrál. Paradoxně právě před tím fotbalovým stadionem Sparty, když mi bylo 11 a když jsem měl jít na trénink, místo tréninku jsem zalhal mojí mámě, že jdu právě jakoby hrát fotbal, ale chtěl jsem s kamarádama dělat nějaký vylomeniny na Letnou. Tak jak se říká, Aleš má krátký nohy, takže jsem prostě nějakou svojí blbostí, takovou tou vteřinovou, tak jsem vletěl pod nákladní Tatrovku a tam vlastně jsem pochopil, že asi ten dětský sen, který jsem si vysnil, že jednou budu kapitánem Sparty a oporou reprezentace, že asi nebude. Já jsem si původně myslel teda při té srážce, že mám jenom jako zlomenou nohu, protože já jsem do té doby neměl žádný úraz a ani jsem nevěděl, jak to vypadá, ale jako přece jenom, že ta bota s kusem něčeho ležela jako asi 10 metrů ode mě na silnici a z těch tepláků mi takhle šíleně krev, tak jsem viděl, že to asi nebude jen tak jako. A já jsem sice nebomdlel, ale zastavila tam tramvaj, bylo tam najednou strašně lidí, kteří se o mě starali. A pak, když přijela ta sanitka, tak jsem pořád jako doufal, že to bude dobrý, že se to nějak jako, že to ty doktoři nějak spravějí. Vůbec mi nedošlo, že jako, že přijdu o tu nohu. A až když jsem se probudil po 6-hodinové operaci, tak jsem zjistil, že místo nohy mám prostě jenom kus fáče, ze kterého koukají nějaký hadičky, ale že ten zbytek tam není, od kolene dolů. To bylo jako obrovské vytržení jako pro toho kluka, který chce žít tím fotbalovým snem. A na druhou stranu mě strašně překvapilo a doteďka, že já jsem fakt jako, jsem se spíš řekl jako, tyjo, tak já nemám nohu, no, tak to je dobrý. Ale jako, že jsem nebrečel, že jsem jako nebyl z toho nějak v šoku. Naopak spíš jsem se snažil na všechny v okolí působit, jako že to zvládám. A i když přišla moje máma druhý den, který jsem se strašně bál, protože jsem si říkal, tyjo, další průšvih, který jsem udělal. A tohle je teda jako fakt velký průšvih. Tak, že bude naštvaná a naopak ona přišla a usmála se na mě. Podle mě jí to muselo stát strašný přemáhání, ale usmála se, jako že to zvládnem. A od té chvíle jsem věděl, že to prostě zvládnem, že jenom prostě je to otázka času, kde se vrátím jako do toho normálního života. Ono to bylo trošku těžký v tom, že tenkrát v těch 80. letech se o téhle problematice vůbec nemluvilo. A já, když jsem se poprvé zjevil na té Dejvické ulici u nás bez protézy, ještě v oberlích, když mě pustili z nemocnice, tak ty lidi koukali, jak prostě, když tam přistálo UFO. Jo. Takže já sám jsem nevěděl, jak ta protéza bude vypadat, jestli nějakou dostanu, jestli budu muset chodit v oberlích, nebo jestli budu potřebovat nějakou hůl. Ale co jsem věděl 100%, že to prostě nějak zvládnem. A asi nejvíc mi pomohl možná ten sport, protože já právě díky tomu sportu jsem si potom s tou protézou, kterou jsem dostal, tak jsem si zkoušel, co všechno jako dokážu. A na tom sportu jsem viděl, že vlastně dokážu úplně všecko, co jsem měl rád předtím. A druhá věc, která mi pomohla, byla to, že mi se to stalo v březnu a ve škole mi řekli, že když se přes prázdniny dám nějak dokupy a v září budu moct přijít do školy, tak nebudu muset opakovat ročník. Což bylo strašně důležitý pro mě, protože samozřejmě já jsem si to působil, jakože to zvládám, ale vevnitř ta dušička byla křehká
a jak ty děti dokážou být krutý, tak já jsem se bál jako přijít ještě bez nohy, ještě v takovéhle situaci do úplně jiného kolektivu. A i když mi říkali ty doktoři, že to bude trvat třeba rok, než se naučím chodit na té protéze, že ta noha se musí zahojit a že budu muset do kladru, do nějakého rehabilitáku a že prostě to nejde zvládnout jako za těch 5 měsíců, tak já jsem prostě řekl, že to dám, že to prostě jako, že to nějak zvládnu. A odmítnul jsem ten rehabiliták, nechal jsem si udělat rychle protézu a vím, že o prázdninách s mámou jsme trénovali právě v té sokolovně, která byla prázdná, tak jsme tam trénovali tu chůzi. A já jsem 1. září přišel normálně v džínách bez jakýchkoliv berlí, holí s taškou na zádech do té školy. A to bylo moje takové první velké vítězství, že navzdory tomu, že všichni říkají, že to nepůjde. Oni teda měli pravdu, ono to bolelo jako čert, jo. A ono se to asi mělo zahojit, ale já jsem to prostě chtěl. Přišel jsem tam a jak jsem se bál, jak to vemou i ty kamarádi, tak nakonec jsem zjistil, že to je vlastně skvělý, že ty holky, které o který mi šlo, tak ty mě milovali ještě víc než toho kluka, co hraje fotbal za Spartu. A ty kluci naopak, ty mě chránili a hrozně nás to jako dalo dohromady. Ten úraz mě trošku přistřihnul křídla a je to dobře, protože já vůbec nevím, jak bych skončil, protože mě všechno jakoby procházelo. Já jsem zlobil fakt jako strašně moc v té škole, ale bylo to spíš prostě, že jsem zaprvé chtěl bavit tu třídu, což ty učitelky neměly pro to moc pochopení. A za druhý, že tam byl prostě ten obrovský přetlak té energie. Já si pamatuju, že první rok, co jsem přišel do té školy po tom úraze, to byla, myslím si, že 5. nebo 6. třída, tak, že jsme jeli na nějaký výlet do Krkonoš a šli jsme asi 20 kilometrů. A já jsem měl tu nohu dodřenou úplně do krve, ale byl jsem úplně šťastný, že jsem s tou třídou to zvládnul a vím, že ta učitelka za mnou večer přišla a říkala, že jsem frajer, že, jako, že to nečekala. A to bylo takový, vždycky tyhle ty věci byly pro mě obrovská odměna za tu bolest nebo za to nepohodlí. Protože když mě někdo pochválil, místo toho, aby mě litoval nebo aby mě umetal cestičku, tak to bylo vždycky jako pro mě strašně hezký. 3 nebo 4 roky po tom úraze, kdy jsem zase začal zpátky, získal to sebevědomí, začal jsem v té škole zase znova zlobit, tak mě tenkrát táta přines nějaký výstřižek o jistým Josefu Lachmanovi, který právě v 88. na paralympijských hrách v Soulu, který byly po olympiádě, vybojoval stříbrnou medaili pro Československo v cyklistice. A já jsem si říkal, vlastně teď já mám stejný handicap jako on. A on závodí na kole. A pro mě ty cyklisti byly vždycky prostě bozy. Já tak jsem hrál ten fotbal a dělal jsem všechny sporty. Na kole jsem jezdil samozřejmě jako každý kluk. Ale pro mě ta závodní cyklistika bylo něco jako nedostižného. Mně přišli ty lidi, že jsou prostě z jiného světa, že strašně vydržej. Já jsem koukal na všechny závody míru. Pamatuju si ty komentáře Roberta Bakaláře. Když byla etapa v Praze, tak jsem tam prostě stál u té trati, u toho cíle. Koukal jsem na to neuvěřitelný kolotoč. Nejenom, co ty chlapi dokážou na těch kolech, ale jak je to barevný, jak je to hezký, jak to voní, jak jsou namasírovaný těma volejma eterickýma. A jak když projel ten peloton, tak jsem to cítil. A teď ten humbuk v tom cíli, ta kapela a jako ty stupně vítězů. Mně to přišlo, jako já jsem to strašně obdivoval, ale v životě by mě nenapadlo se přihlásit do nějakého cyklistického kroužku, protože jsem si říkal, že to musí strašně tvrdý jezdit v dešti, prostě padat na té silnici a to. No a až pak někdy ke konci té střední školy jsem se s tím Josefem Lachmanem potkal. A on mě vlastně zlomil jakoby pro tu cyklistiku. A to bylo až když mi bylo vlastně 20 let. Takže mezi tím fotbalem, co mi ho vlastně ukradl ten úraz, a tou cyklistikou bylo nějakých 9 let jako potácení se mezi pubertou, kouřením, alkoholem a rekreačním sportem. Asi jako každý kluk, který má rád sport, tak jsem si šel jako někde něco zahrát. Ale až v těch vlastně téměř 20 letech jsem začal s tou cyklistikou. Pak to nabralo strašný grády, protože já jsem se do toho zamiloval. Samozřejmě asi nejvíc díky tomu Pepovi Lachmanovi, který pro mě byl jakoby vzor chlapa. Řekl mi, že pro mě udělá cokoliv, když jako si vyberu tu cyklistiku. Během 1. odpoledne, kdy jsme se potkali, kdy za mnou přijel na chatu a já jsem si tam půjčil nějaký kolo a ve fotbalovém dresu jako v kopačkách jsem s ním vyjel někam ke Karlštejnu, tak on se mi nevysmál, to je na mě čekal na každém kopci, že jo. A
A já jsem si říkal, tak to asi není sport pro mě, protože já prostě nestíhám vůbec. Ale jako strašně se mi líbilo, jak on na tom sedí, jak prostě jak jede a jak z něj vyzařuje prostě to, že procestoval s tou cyklistikou celý svět. Tak jsem si říkal, tyjo, tak takovýhle já nikdy nebudu, to prostě takovýhle šampion. No ale on se mi věnoval, já jsem si hned druhý den vybral všechny svoje úspory a koupil jsem si kolo. Svoje, první. Koupil jsem si jednu sadu dresů nějakou a začal jsem jezdit a strašně rychle to šlo nahoru. No a pak mě Pepa přivedl do té party těch už jakoby paracyklistů, kde jsem potkal Michala Starka, Lubomíra Šimovce, Jirku Kalouska a celou tu partu, se kterou jsem pak prožil vlastně 25 let. No první paralympiáda byla Sydney, ale já jsem začínal v roce 94. A po dvou letech byla možnost jako jet do Atlanty v 96. A my jsme tam měli, myslím, že 3 nebo 4 místa, jako Česká republika. Já už jsem si tak jako brousil trošku zuby na to, že by mě tam mohli vzít, protože jako jsem nebyl úplně nejhorší z toho týmu. A myslím si, že jako tak třeba na to třetí místo jako v té nominaci, že bych jako měl, ale tenkrát a asi správně ten trenér Václav Svoboda říkal, hele, ty jsi ještě mladý, ty máš čas, to je tak velká akce, že já tam chci vzít prostě zkušený závodňáky. Pepa Lachman, ten to má jako za odměnu, jo, a tady ty borci, ty si ještě počkej a budeš jako zářit v Sydney. Tak mě to tenkrát trošku jako se dotklo, protože jsem si říkal, já už bych mohl, jako, protože všichni o těch paralympiádách mluvili, že to je prostě nejvíce. No, tak jsem si počkal a bylo to asi dobře. No a pak jsem vlastně za 6 let jako jsem prožil nádherný úplně zlom života v Sydney, protože já jsem samozřejmě do té doby pracoval, vybral jsem si práci, která mi byla blízká, to znamená, že jsem, jak jsem od těch 11 let řešil ty protézy a pořád jsem nebyl spokojený, jak ta protetika jako vypadá. Tak jsem pak sám začal ty protézy vyrábět, navrhovat a pro ty pacienty obstarávat. A takže jsem pracoval jako protetik a každou volnou chvilku jsem věnoval té cyklistice a fakt jsem jako strašně rychle rost. No to bylo trošku na úkor mých vztahů s dívkama, protože já jsem fakt byl buď v práci, kterou jsem taky měl hrozně rád a trávil jsem tam víc než těch 8,5 hodiny. A pak jak bylo volno, tak jsem okamžitě sednul na kolo. A když už jsem potom začal závodit, tak jsem všechny víkendy trávil prostě s klukama někde po Evropě, po závodech. A ty holky to samozřejmě těžce nesly, takže jsem hledal, střídal a až úplně shodou náhod, právě někdy v tom roce 96, co jsem neodjel do té Atlanty na ty paralympijské hry, ale místo toho jsem jel na nějaký menší závody do Rakouska, které byly uspořádané právě pro ty losery, co se nedostali na olympiádu. Tak jsem tam potkal Soniu, která tam byla úplně shodou náhod se svým tátou. My jsme se tam potkali a já jsem najednou měl holku, která mi jako fandila, rozuměla cyklistice, jezdila se mnou na všechny ty závody. A jak ten vztah byl čerstvý, tak já jsem se snažil prostě před ní být jako ten nejlepší závodník, takže jsem všechny závody, kam ona přijela, tak jsem začal vyhrávat. A tím jako se mi nastartovala ta kariéra. A najednou se přiblížilo Sydney, ta možnost tam jet a já už jsem byl nejlepší z toho týmu tenkrát u nás, takže jsem jako věděl, že asi pojedu. A abych udělal nějakou, jako, abych věděl, že jsem pro to udělal maximum, tak jsem si tenkrát vzal 3 měsíce neplaceného volna v práci, což mi všichni říkali, že jsem blázen, že jako se tam nevyhrávají peníze a že ty 3 platy, o který přijdu, tak se mi nikdy nevrátěj. I kdybys tam vyhrál zlatou s takovým tím posměškem. A fakt jsem ty 3 měsíce jenom trénoval, odpočíval a spal a trénoval, odpočíval a spal. A asi se to vyplatilo, protože jsem tam přijel a jako ty všechny ty soupeře, ty hlavní hvězdy jsem zaskočil a vyhrál jsem 2 zlaté medaile, udělal jsem světový rekord. A úplně se mi otočil život. Samozřejmě musel jsem hodně rychle vystřízlivět, protože ty 3 měsíce v té práci za mě nikdo neudělal, takže já jsem místo velkých oslav jsem se zavřel do té dílny a snažil jsem se odbavit ty pacienty, co se mi tam nahromadili ve frontě. A v ten moment to byla druhá věc, která byla zlomová, že jsem začal přemýšlet o tom, jak to udělat, abych měl víc času na to kolo, abych nemusel do té práce.
No a trvalo to 4 roky a po 4 letech už jsem do Athén na další paralympiádu odlítal jako první profesionál v tom cyklistickém paralympijském pelotonu. A asi první a jediný profesionál tady v Čechách. A bylo to strašně těžký, bylo to najednou úplně jiný, protože já jsem tam odlítal s tím, že vlastně musím potvrdit tu svoji pozici, protože já jsem od Sydney neprohrál žádný důležitý závod. 4 roky jsem tomu světu vévodil. Teď jsem dostal šanci vlastně odejít z práce a věnovat se tomu profesionálně. A už jenom pro ty firmy a pro tu Soňu jsem chtěl dokázat, že to je správný krok. Já jsem si to sám v sobě musel obhajovat, protože jsem říkal, jestli vůbec jako handicapovaný sportovec má být profesionál, jestli se nemám držet té práce, která je důležitá, která mě baví, která těm pacientům zlepšuje jako kvalitu života. Ale na druhou stranu to srdce šlo strašně za tou cyklistikou. Ta světová jednička se strašně špatně obhajuje. A obhájit po 4 letech zlatou medaili na olympiádě už je fakt jako těžký. A mně se to nakonec poslední den té paralympiády povedlo. A já jsem věděl, že to mělo smysl a že to snad bude dobrý a že jsem si tím obhájil to, že i další rok by to takhle mohlo jít. A vlastně nakonec toho bylo 14 nádherných profesionálních sezon, kdy jsem měl vlastně všecko, co mi ten úraz v těch 11 letech původně měl sebrat. No. Zlatých medailí z paralympiád bylo nakonec 6, k tomu 4 stříbra a navrch 1 bronz. To je ale jen špička ledovce kariéry Jiřího Ješka, který zůstává nejúspěšnějším cyklistou paralympijské historie a jediným handicapovaným sportovcem, který kdy startoval na Tour de France. To byl pro Jirku absolutní vrchol. Jenomže z něj může člověk zamířit jenom dolů. A to platilo i pro Jirku. Brzy po Tour totiž přišel začátek konce. Říkal jsem si, tak teď se jenom s tím sportem nějak rozumně rozloučit. A právě jsem si dal za cíl to Rio 2016, že to bude prostě moje poslední paralympiáda. A pak už to začnu nějak jako hledat cestu, jak z toho ven. A já jsem proto, abych se kvalifikoval do Ria a měl klid, tak jsem chtěl 2014 vyhrát mistrovství světa, který bylo v Americe. Ten závod se vyvíjel docela dobře a pak 200 metrů před cílovou páskou došlo k nějakému hromadnému pádu, kdy si 2 závodníci o sebe škrtli. A my jsme se tam fakt řítili 60 do toho cíle. A jeden z nich mi spadnul do předního kola a mě to těch, já nevím, 150 metrů před cílem katapultovalo do těch plůtků, co jsou po stranách s těma reklamama. A byl z toho strašný pád. A já jsem dopadl na zem. Teď jsem viděl, že moje pravá ruka leží někde jako vedle levýho ramene, že ji mám nějak za hlavou prostě přetočenou. To mě trošku vylekalo, pak jsem zjistil, že jako nějak jako nevidím přes jako v obličej. Já měl jsem úplně rozsekaný v obličej, vyražený všechny zuby, tak jsem tak jako cítil, jak to křupe v té puse. A to bylo všechno ještě dobrý. Zahýbal jsem nohama, že jako to jde. A teď jsem se podíval na ten hrudník, jak jsem ležel na té zemi a tam jsem měl jenom takovou jako horu pěny z krve, což jsem teda věděl, že mám protrženou plíci, ale co jsem si nevšiml, že mám jako roztržený celý hrudník pod tím dresem a najednou jako všude krev. Já jsem už jenom ležel a jenom jsem říkal, někdo mě zachraňte. Jako nesmím umřít, ale jako tady jsem, tady ležím a postarejte se o mě. A pak si vzpomínám ještě, že mě vezli v té sanice a že ten doktor jako volal na toho řidiče, že mě asi nedovezou. A to bylo to poslední, co jako jsem si vzpomněl. No a pak jsem se probudil až za 2 dny nebo za 3 dny, když mě probrali z umělého spánku. Když mě odvezli tou sanitkou z toho závodu v té Americe do té nemocnice, tak se Soňou jeli v autě 2 mý největší rivalové, který ještě s číslama na zádech v těch propocených drezech prostě s ní seděli ty 4 hodiny u toho operačního sálu, dokovať prostě nevěděli, že z toho vylezu živej. Že? A seděli tam a říkali prostě ne, my tady budeme s tebou. Byli tam bez svých trenérů, jenom prostě oni 3, 2 soupeři a Soňa. A přitom to byli lidi, který bychom se pozabíjeli na té silnici, jako aby jsme vyhráli, porazili jeden druhýho. Samozřejmě to přátelství je na tom sportu taky obrovsky cenná věc, protože jak to tak bývá, ty největší rivalové jsou nakonec největší přátelé. A tohle to je asi to nejcennější z té cyklistiky.
postupem času jsem zjistil, co všechno mi je, že prostě nemám dvě žebra, že museli mi vzít kus plíce, ale že to nějak jako půjde. Tak si myslím, že tam doteďka si ty doktoři drbou hlavu, jak je to možný, ale já jsem 10. den odešel z nemocnice a 11. den jsme letěli normálně linkou domů a za půl roku už jsem stál na startu dalšího závodu. S tím, že už nechci vyhrávat, ale že chci se jenom tak nějak důstojně s tou cyklistikou rozloučit. Ta cyklistika mi dala jako tu nádhernou možnost zažít fakt jako úspěch, být v něčem nejlepší na světě. Ať to jsou ty medaile, ať to jsou ty tituly, ať to byly ty rekordy. Ona mi ta cyklistika přinesla i Soňu, jako že jsme se potkali díky tomu. A to je asi to nejdůležitější, co mi ta cyklistika dala. A to druhý je ty obrovské zkušenosti, které jsem díky tomu mohl načerpat, zažít, dostat se k ním. Ať to je ten procestovaný celý svět, protože to byla jedna z věcí, kvůli které jsem chtěl jako dítě ten sport dělat. A já jsem fakt s tou cyklistikou a se Soňou jsme spolu objeli vlastně všechny kontinenty, byli jsme hodně málo zemí, kde jsme nebyli. A tam teda opravdu asi kolo neznají. Já jsem většinu těch věcí, a to není zásluha, ani že bych se tím chtěl vytahovat, ale prostě to tak bylo, že jsem musel dělat první na světě, že jsem jako první šel fakt do té úplně nejvyšší ligy v té cyklistice, jako první jsem byl profesionál, jako první jsem hledal fakt špičkovýho trenéra, který trénuje naše nejlepší zdraví závodníky. A já jsem pak, když jsem končil, tak jsem si říkal, jako, čemu se budu chtít věnovat. A vlastně jsem si ten den řekl vlastně čemukoliv, protože v té cyklistice jsem taky nevěděl na začátku, kde to bude končit a kam až se dostanu. A samozřejmě je to i o tom, že jsem měl spoustu lidí, kteří mi pomáhali. Já jsem za to strašně vděčný. A taky mi pomáhali tím, že jsem se od nich učil. A ta schopnost právě se učit od těch nejlepších je možná to, co mě ta cyklistika dala taky. No. Dá se říct, že mi ten úraz asi určitě mi víc dal, než vzal. Nevím, jestli bych to vyměnil, kdybych teď stál jako na tom chodníku a měl bych se rozběhnout do té silnice, ale já jsem toho asi nikdy nelitoval, takže jako ty zážitky, které mi to dalo potom. A i myslím si, že i ty zkušenosti už v tom dětství, kdy jsem najednou, jakoby na rozdíl třeba od mých spolužáků, musel fakt jako něco jako překonávat, tak si myslím, že to člověka strašně posílí. Jo. Může ho to zlomit, ale myslím si, že ho to spíš jako posílí. A já jsem měl tu kliku, že kolem mě všichni ty lidi vůbec mi nedali šanci, abych toho někdy litoval. Naopak, spíš jako všichni mě buď podporovali, anebo v momentě, kdy viděli, že to chci zvládnout sám, tak mi jako nestáli v cestě, nerozmlouvali mi ty věci. A i když jsem si pak třeba nabil hubu kolikrát, tak jako já jsem nechtěl, aby mi někdo litoval a to se snad nestalo nikdy, takže to bylo asi úplně jako ta nejlepší cesta do toho normálního života, jakou jsem mohl mít.